Dobrý, muckování stačilo. A teď padejte. Necháš nás jít? No ty vole, to si uhodla. Pojedeme káru tvojich kámošů. No jo, doktoři mají nejlepší auto než my. Hlavně rychlejší. Vyčky. Dělej! Padejte. Smaruj. Měli jsme jet na červenou. Pej, doktorko, jste fakt neskutečná. Aby to do nás někdo nabálil. Viděli jsme přece, že jeli do parkingu. Jenomže kdybychom to riskli, tak jsme ji nestratili. Pavle, počkej, počkej. Tohle to ublíží nám všem. Pojď se prostě vrátit domů. Já otěhotním, dostaneme ty peníze a bude to všechno dobrý. No tak jo, tak jo. Jsi myslíš, že jsem úplně dementní, nebo co? Že jsem dementní jako ty? Ha? Dělej. Jdeš. Tamhle jsou. Tady 1812. Našli jsme Prchala. Jo, je tu i Kajzrová, ten malej. Pošlete celou zásahovku. Je to parking obchodního centra, roh Gemrotová, Malšová. Druhý patro. To teď jako budeme čekat, nebo co? Posily jsou tu do 10 minut. Ale Prchal bude do té doby pryč s Martinou a tím malým. Když ti může zabít, tak sakra dělejte něco. Policie České republiky, ruce nahoru! Co jsi to udělal? Nastup! Dělej! Pavle, nechte toho. Klidně ho věka, ale nechte tady Martinu a Vincka. To by se tě hodilo, co? Jestli mám cipnout já, tak cipnout se mnou. Ručím vám za to, že vás nikdo nebude pronásledovat, když je tady necháte. Nebudu věřit, ty králo, ty to máš. Je to kurva tvoje chyba. Možná by měl sejmout tebe, ne? Já možná sejmout tebe, ty náno. Nastup! Ne. Ne? Pojď se tam Pavle, nechte toho! Vydržu vlastně nastup! Raz, tak radši zabij mě, už tě aspoň nebudu muset nikdy poslouchat, nikdy, rozumíš? Dobře, tak jsi zhotov, jsi!